pánové, vážení posluchači Českého rozhlasu a také naši milí diváci na koncertním kanálu Českého rozhlasu na YouTube. Ano, tam všude vysíláme pořad na živou notečku. Od mikrofonu vás zdraví a příjemný poslech přeje Jiří Kokmotos. Co nás dneska čeká? Já jsem dostal na začátku týdne dopis, který k nám přišel vlastně z místa, odkud pochází velká část dnešních protagonistů z Lipova. A paní mi tam napsala, začala moc hezky, začala: vážený pane Kokmotosi, moc rádi posloucháme vaše pořady, zejména ty, kam si zvete folklorní skupiny, moc hezky se to poslouchá. Víte co, jak já jsem se začal nadýmat tou pýchou a začal jsem si říkat, no to je skvěle, paní, pokračujte dál, hlaďte to moje ego. A přišla facka, říká: ale nikdy neřeknete, když tam jsou od nás z Lipova, že jsou z Lipova. Tak dneska to napravím a hned tím začnu. Dnešními protagonisty a hlavními hosty dnešního večera budou muzikanti z horňácké cymbálové muziky Marka Potěšila z Lipova. Tady jsou, prosím, přivítejte. Bože, Bože, Bože,
kdo jí pomože, když nemůže. Pod Javorinu studánečka, pod Javorinu studánečka, plače tam pro mě Galanečka. Plače tam pro mě, plače tam pro mě. Na vlnách Českého rozhlasu sledujete pořad naživu Notečku. Záměrně říkám sledujete, protože nás také můžete sledovat právě na YouTube kanálu Koncerty Českého rozhlasu, kde mimochodem potom zůstane ten záznam uložený až do konce věku, do té doby, dokud skončí, než skončí YouTube. Tak prostě furt to tam bude, takže se pak na to můžete dívat stále a stále dokola, což někteří z vás činíte a my z toho máme ohromnou radost. Jak jsem říkal, Marek Potěšil, primáš, je tady dnes samozřejmě s náma, bez něj by horňácká cymbálová muzika Marka Potěšila neměla tolik význam, že jo? Dobrý večer, Marku, zdravím tě. Ahoj, Jirko, dobrý večer. Tak, musím říct, že teda, když takhle zahrajete, tak to zní opravdu krásně. Už evidentně se cvičená muzika. Jak dlouho spolu hrajete, hoši? Tak, v této sestavě to není až tak dlouho, protože tato muzika se musí rozdělit na takové dvě části. Jedna část muziky vznikla na základní škole v Lipově, kdy jsme fungovali jako doprovodná muzika dětského folklorního souboru Lipoviánek a celou dobu, kdy jsme tam hráli, tak nás vedl pan učitel Petr Galečka. No a druhá část muziky, ta zase působila na základní umělecké škole ve Velké nad Veličkou, kdy zase doprovázeli folklorní soubor Veličánek a tam je vedl pan učitel Petr Hlahůlek. No a jak jsme vyšli z základní školy, tak jsme na střední si řekli, že bychom rádi pokračovali, nás ta hudba bavila. A psal se rok 2014, kdy jsme se tak jako sešli a řekli si, budeme spolu hrát, tak od té doby funguje tento název a tento kolektiv, co tady vidíte. Takže 6 let. No, je kulaté výročí, dobře, ne, ale tak, no. Tak vypadá to, že byste mohli spolu vydržet aspoň do těch 10, že to je dohromady. Tak já doufám, že i díl. Až budete slavit 30 let, tak určitě my s naším moravským rozhlasem budeme u toho. Vy toho máte ale zase na druhou stranu už poměrně do za sebou, sježděno docela festivalu a tak dál. Kde všude jste byli s muzikou? Tak nejvíce exotické země byly naše sousední státy, a to Polsko a Slovensko. Já jsem nedávno byl v Bratislavě a já musím říct, že teda, když jsem vystoupil, víte co, pardon, že do toho teď tak skáču, ale když říká se, že brněnské hlavní nádraží, že to jako je top mezi nádražími na světě, že jo. No. Já jsem vystoupil na bratislavském hlavním nádraží, Bratislava hlavná stanica, a to je exotika normálně. Tomu fakt říkám exotika. Pardon, že jsem do toho skočil. Takže Slovensko je exotika. No tak byli jsme teda na festivale v Polsku, kde jsme byli na zhruba týdenním festivale ve městě Poznaň. No a pak za sebou máme i některé festivaly na Slovensku, jmenovitě Myjava, Dětva. A myslím, že
loni nebo předloni, teď nevím přesně kdy, jsme byli i v divadle Sluku, což jsme považovali za takový úspěch, že jsme si tam mohli zahrát a doprovodili jsme naše i hradišské verbíře. No a dneska na Notečce ve studiu 7 Českého rozhlasu. Asi úplně největší čest. Nepřijeli jste sami, že jo? Nepřijeli jsme sami, pozvali jsme si k sobě jednu zpěvačku solovou i sborovou, dneska teda solová, to je moje sestra Peťka Potěšilová. No a přivítejte ji, ať půjde za náma. Petro, pojďte k nám úplně, tak jako, ano. Počkejte, pojďte takhle z této strany, já mám ruku dlouhou, pojďte takhle mezi nás, chlapi, ať je tady taky něco krásného. Bez urážky, pánové, ale... sourozenci teda jste, ono vždycky, já musím říct, že Marek mě velmi překvapil, protože o Horňácích, já doufám, že mě teď tady neprašíte, protože v první řadě tady hned sedí pan Kružica, bych nedostal počuní, jak se říkává, tak se říká spousta věcí, že jo, například o Horňáckém čase, že jo, že je Horňácký čas, který je velmi specifický, jinými slovy, že na Horňácku se chodí prostě pozdě, respektive na Horňácku se chodí včas, ale pro ostatní je to pozdě. Já musím říct, že Marek, my když jsme měli schůzku, tak jsem přišel pozdě já. Dneska jsme byli domluveni na čtvrtou, já jsem říkal, v pohodě, o půl páté dojdu, oni se tak nějak přitruhli, už byli všichni připraveni. Jako jo. Tak nevím, jestli v Lipově to je nějak jinak, anebo jestli teda Marek je takový jako, že slušňák, je to tak? Jo, brach je takový, že je pedant tady v tomto. Je pedant? Jo, já jsem zase pravý opak. Na mě se vždycky musí čekat. Já si myslím, že i soubor Lipovian vždy čekal na mě, než jsem došla s krojem. A mali jsme odjet na vystoupení. Mě by ale něco přece jenom tak, když vás tady takhle mám, že byste třeba na bráchu něco jako takového. Já jsem nad tím celou dobu přemýšlela, co na něho prásknout. No, spíš to bude taková jako úsměvná historka, protože některé by se nedali pouštět. Přeci jenom brácha je blízko, že? Ano, já docela hodně toho vím na něj. Ale jedna taková úsměvná historka byla z dob, kdy byl ještě malý. Bylo to období, kdy začal hrávat s muzikou. A on vždy, když byl malý, tak usínal u televize večer. To mám já teď, když jsem velký teda. A on vždycky permanentně usnul tvrdě. A spí a říkáme, tak už půjdeme do postele, zbudíme ho. A mamka ho zbudí, Marí, vstávej. A Marín se posedí a tak ospale mluví, v čem to chceš, v C-čku nebo v D-čku? Je vidět, že to je muzikant tělem i duší. Bezvadné. Tak, Petko, jestli vás můžu poprosit k vašemu mikrofonu solově zpěváckému, protože teď uslyšíme Petru Potěšilovou v doprovodu muziky jejího brášky Marka Potěšila, horňácké cymbálové muziky Marka Potěšila. Tady jsou, příjemný poslech. Jdi k nám, Janíčku, dojdi.
zazněl rozvoňal po širém políčku. Já po širém políčku, já po širém poli, já po širém políčku, já po širém poli. Když šla bych já hledat, hlavíčka ňám bolí, když šla bych já hledat, hlavíčka ňám bolí. Thank you.
Oženku, oženku, daj mě tak oženku, co by mě volila ze ženku do ženku. Šenku, do šenku, kde jsou do drevina, aby se vědělo, na kom leží vina, aby se vědělo, na kom leží vina. Šenku, košenku, vína za uhatila, ještě do pohárka, i sama nalévá, ještě do pohárka, i sama nalévá. V našem rozhlasovém vysílání posloucháte pořad naživu. No tečku také následujete na YouTube kanálu Koncerty Českého rozhlasu. Já, než se zase přesunu tam zpátky k muzice, tak já jsem se musel tady zastavit, protože když už jsem šel, jakože bude nástup, tak naraz slyším krásný zpěv, který se ozývá tady z této řady. Já vás zdravím, dobrý den. Dobrý večer. Máte krásný hlas, víte to? Ano, děkuji, říkají mi to. Dobře, že to víte. Jak se vám líbí dnešní večer? No něco úžasného. Fantazie. Konečně někdo po Martinovi Hrbáčovi. Já vám moc děkuji. To si zaslouží potlesk.
nevím, jestli na Horňácku může být větší kompliment. To je asi ten největší. Děkujeme moc krát ještě jednou. Já musím říct, že se tady užíváme. Horňácká cymbálová muzika s primášem Markem Potěšilem. Já teda jsem rád, že jste to takhle vychválila i do vysílání, protože teď přijde taková trošku kritika, teda ale jako i směrem do našich řad, protože zrovna včera se pochovala basa a my jsme přeskočili v čase a už jsme ji zase vyhrabali. Tak, tím si říct, že vlastně máme za sebou teď ten fašankový víkend, vlastně, nebo fašank jako celý a teď už je půst, je taky ten suchý únor, jak se říká, proto... Přesto přeže všechno jsme dole naladili slivovicí. Dobrá byla. Ladíte tak často i během půstu? Ne, my ne. Tak sem tam si něco dáme, vínečko, slivovičku, pivo někdy, ale... Tak ono to pomáhá, ne? Pomáhá, ale ne vždycky. Já jsem teda nedávno točil se Stanou Masarykem, to je nyní trumpetista České filharmonie, on vyhrál konkurs do filharmonie, on říkal, že vlastně mu pomohlo, nebo že on má takový rituál, že když je nějaký složitý koncert nebo takový velký konkurs, takže si předtím musí dát 3 piva. Jako večer teda, ne jakože rovnou ještě předtím. A že mu to pomůže. Tak já si myslím, že prostě to k tomu taky patří. Pánové, jaký byl fašank na Horňácku? Tak jednoznačně nejlepší, jako jak vždycky. Jo, tak povedl se akorát nám v nedělu nepřál moc počasí, tak to jsme museli jinak stíhat, přecházet ty přeháňky z jednoho baráku do druhého, ale jinak vyvedlo se to velice pěkně, si myslím, co hoši. No. Vypadá to, že se to moc nepamatuji, ale to je jedno. Možná, že vám osvěží paměť vlastně vaši další hosté, tak jestli je můžeme, Marku, prosím představit. Ano, tak to jsou kluci z folklorního souboru Lipovjan. Jsou to teda... Ano, potlesk. Jsou to teda v první řadě verbíři, výborní. V druhé řadě výborní tanečníci, ale my o nich víme, že jsou i dobří zpěváci a proto jsme si je dneska k sebou přizvali na naše účinkování. No a co bych tak na ně řekl? Mě se jí zeptat na něco. Oni tak působili, že nechtějí moc jako mluvit, ale teda, nebo pánové, chcete něco říct národu? Radši zaspívat, že? Tak to tak necháme. Tady jsou. Rádi, že mu
Posloucháte pořad Naživu notečku Českého rozhlasu. Dnes jako hlavními hosty jsou horňácká cymbálová muzika Marka Potěšila. Teď jste slyšeli konkrétně pány, a můžete jim prosím ještě jednou zatleskat, protože se to sluší, Pavla Vařeku, Jaroslava Šraděja, Bořivoje Smaženku a Jana Hrbáčka.
Víte, já jsem rád, že po většinu času teda, že rádio nemá obrázky, protože tam si můžete vymýšlet tím pádem, že v televizi máte smůlu, tam se všechno přizná. Takže já můžu říkat, že jsem vysoký, to jsem, atletický, modrooký blonďák, jako tady Marek. Čemu se smějete, by mě zajímalo tady publikum, které ví. Ale zase na druhou stranu občas mi je trošku líto, že to rádio ty obrázky nemá a to je právě v tuhletu chvíli, kdy jsme měli možnost vidět tady chlapy z Lipovjanu, kteří i tak trošku zaverbovali, ale ukázněně do rozhlasu. Zase na druhou stranu právě proto tyto pořady přenášíme i na YouTube, kde jsou potom zaznamenány a můžete se na ně podívat vlastně kdykoliv. YouTube kanál Koncerty Českého rozhlasu, tam to najdete. To říkám zejména pro vás, kteří se tady v sále, ale samozřejmě i pro naše rozhlasové posluchače. Jak jsem říkal, dneska tady je cymbálová muzika Marka Potěšila. Dovolte mi, abych vám ještě představil jmenovitě, prosím, ještě potlesk jednou pro Marka Potěšila jako primáše, Filip Sítek, tercáš, Adam Kružica, cymbál, kontrabas Viktor Dohnal, a na violu Jiří Jagoš. U té violy mi to vždycky trošku líto, protože já jsem teď měl možnost točit s vynikajícím houslovým virtuózem Daliborem Karvajem, což je Slovák, ale teď čerstvě koncertní mistr vídeňských symfoniků, neplest z filharmoniky, a já si vždycky do těch rozhovorů snažím si najít nějakou anekdotu, která se k tomu člověku váže. Hledal jsem anekdoty na houslisty, na všechny hudební nástroje jsou, na všechny, na housle ani jedna, všechno vyžrali violisti. Já tak jsem si řekl, že udělám takovou jako anketu tady jako mezi odborníky, jestli existují anekdoty na housle. Marko, existuje anekdota na housle? Já jsem teda o žádné ještě neslyšel. Nevím. Taky ne. Tak smůla. Tak bohužel violisti, no Jiří, co se dá dělat? Ale nevypadá, že by se s tím nějak jako život odrápilo. Každopádně, Marku, když vás tady teď máme, jste ve studiu 7 v Českého rozhlasu na Beethovenově ulici v Brně, vy ještě nemáte žádné CDčko? Snažili jsme se už kolikrát se domluvit aspoň na termínu, kdybychom to mohli natočit, ale nemáme ani čas, ani zatím toho materiálu tolik zpracovaného, aby jsme si řekli, že jo, můžeme natočit CDčko. A až bude... Takže byste to natočili tady. Však jsme sami minulý týden na tom bavili spolu. No já jsem to chtěl jako veřejný příslip právě. Tak jestli se, s klukama jsem se teda ještě o tom nebavil, takže to je možná pro ně trošku překvapení, ale když se o tom jako pobavíme, domluvíme, tak může být. Jste primář, stačí zavilit, oni budou šlapat brázdu, tak jak vy budete potřebovat. Tak, to říkám vlastně proto, že abyste se měli vy, zejména u rozhlasových přijímačů, na co těšit, protože náš pořad se alespoň v té rozhlasové části teď blíží do finiše a pokud nás chcete sledovat i dál, protože bude i přídaveček, ale zejména pro ty, kteří nás sledují buď tady v sále a přišli sem k nám, anebo nás sledují na YouTube kanálu Koncerty Českého rozhlasu, tak budeme ještě pokračovat. Ještě jedna důležitá informace. Příště se sejdeme v Mikulčicích, poslední středu, tam budeme vzpomínat 50 let od smrti Fanoše Mikuleckého. A ještě mám jednu pozvánku, na 21. dubna Broln chystá velkou poctu Jaromíru Nečasovi a podařilo se nám tady v Brně jaksi zarezervovat sál Dukla, který je spjatý velmi s rádiem. Tak vás zveme 21. dubna tam. To je ode mě všechno, Jiří Kokmoto se louší od mikrofonu a teď už cymbálová muzika Marka Potěšila. Thank you.
se mnou tancovat, lebo mě ručku podaj. Já ti ručenku nepodám, já se na tebe já hněvám. Vypráví už mě o vínek zelený, já ho u tebe já hledám. Vypráví už mě o vínek zelený, já ho u tebe já hledám. Jste ukázené publikum, děkujeme moc krát, dotleskali jste to akorát do konce přímého přenosu v rozhlase. Zatleskejte si za to ještě jednou. Kluci to taky pěkně dohráli, výborně zvládli jste to skvěle. Tak, teď už je tady část, kterou živě už sledují akorát tady diváci v sále, za což jsme stále moc rádi, že jste neodešli, vidět, že vás to baví. Baví? Je nikdo, koho to nebaví? Běda mu. A samozřejmě ti, kteří nás sledují teď přes YouTube. Teď přichází vlastně taková ta, řekněme, víc koncertnější část, kdy moderátor do toho nežvaní, přichází můj svátek, a kdy vlastně teď uslyšíte muziku a samozřejmě všechny, kteří teď tady zpívají. Takže jednak, samozřejmě přijdou za chvilku ještě i chlapi z Lipovjanu, no a teď taky Peťa Potěšilová, na tu se moc těším. To je krása se dívat. Žádný janíček.
Vrbecké, pane Lenaký, Vrbecké, pane Lenaký, budu do něho Svobodněnka moja, zlatý Bože.
musím tě opustit na jeden krát, když vidím svobodu po ní chodí. Svobodě, kamo já, co mám roli. Horňácká cymbálová muzika Marka potěšila. Poprosím ještě pány z folklorního souboru Lipovian, aby přišli za námi, a taky Petru Potěšilovou. To jsou oni, hrdinové dnešního večera. Pozor na chlobouky, pánové. A to je vše, přátelé. No to chci teda vydat. Ano, teď už je to to, kdo dá co do cymbála. Ne, tak dáme ještě nějaký přídaveček, ať máme něco tak jako na rozloučenou. Každopádně. Ježíš. Děkujeme moc. Český rozhlas vám děkuje, od této chvíle máme inspiraci, rušíme honorář. Tak jo. Tancovali, všetky pani tancovali, eno, moja!